胶布。Letěme zpátky na Divišovský ovál, na který právě přijedou Jakob Torsel, nahrazující Michala Škurlu, Václav Milík, Jevgeni Skostigovs a Valentin Grobauer. Takové je od vnitřního kraje dráhy bráno složení páté rozjížďky dnešního semifinalového závodu mistrovství Evropy i juniorských družstev tady v Divišově. Takže první startovní pole, Jakob Torsel, první své vystoupení upadl. Ve třetím startovním poli prozatím majitel jednoho bolu Jevgeni Skostigovs, stejně tak jako Valentin Grabauer. Startovní pole B, Václav Milík. Doufejme, že kapitán juniorského českého reprezentačního výběru přiveze další plný bodový zisk. Vystoupení našeho reprezentačního kapitána, který ukázal zády Jakobu Torselovi, Jevgeni Skostigovsovi.